Takže zdravím lidi, já jsem Václav 646 a dneska bych vám chtěl ukázat, že je ke stažení Minecraft verze Pre-Release 4 a já jsem si ho stáhl a řeknu vám, co je nového. Za prvé, vlevo nahoře není napsané, jaká je to verze. Tak to je nová věc. Pak tady máme, že slunce je kulatější, není takový hranatý, jak jste byli zvyklí. A pak nový bloky a co si. Takže je tady nový blok nějaký, když ho rozkopem, tak je zatím unnamed, tak z něho vznikne cobblestone. Pak tady máme další, čeho se nezbavíme, což je bůh ví co, nic se s tím nedá dělat, možná tak jako na okrasu, možná to bude v plné verzi jako ukázaný, ale nic. A ještě bych vám chtěl ukázat, což je další novinka, je tady další unnamed 119 a vlastně položíte to někde, co si vidíte tam něco a když se tam dostaneme, tak entering the end, někde v konci a totálně nevíme, kde jsme, jsou tady ty bloky, jak jsem už ukazoval a to by bylo si myslím, já jsem si to ještě neprozkoumal moc, ale myslím si, že by tam mělo být všechno. Takový divný. Obsidiánové hory. Nic jinak novýho. Jsem to ještě neskoumal, tak... Aha, a co když skočíme? Jo, tak se zabijem. No a to by... Takhle se akorát jedině dá dostat zatím z konce, z toho endu. Jinak se nedá. To byly zatím novinky. Ukážu vám, kde najít prostě link na stažení toho, možná ho dám i do popisku, zatím nevím, ale mohl bych ho tam dát, takže rozděláme si minecraft.cz a jedeme dolů a tady minecraft.cz Twitter a je tady vyšla beta 1.9 Pre-Release 4, stahujte zde, kliknete na to, otevře se vám už stažení. To jsem ještě... Tohle seznam novinek. Jsem to neskoumal ještě, ale sami uvidíte. Ještě. A tu menu... Jo, takže nic. A tu menu items uděláte tam tak, že dáte Google, napíšete Minecraft 1.9 Pre 4 Items. Kliknete hned na první odkaz a te jedete dolů a stáhnete. Takže to by bylo všechno a doufám, že se vám videa líbí a tak dále. Tak čus.